vrchá mysl od vína, představení začíná, okol nás vůdu v srdce svírá, očík nám plestá celičký sál. Přišel jsem v sobotu 11. února do kavárny Vrátka v komunitním centru Moravia a odněkud slyším známý zvuk a hlas. Nemýlil jsem se, H-kvartet, barový folk, jak stojí na malém plakátku. Především ale parta dobrých kamarádů, která připravila příjemný večer i hudební zážitek. Šílenců i dlouhá čekání.